Ahoj, zdravíme vás zase po týdnu u další epizody. V posledních dílech jsme řešili hlavně případy, kdy se lidé stali oběťmi vražd. Dnes se ale zaměříme na případ, kdy beze stopy zmizela podnikatelka a maminka Lenka Gambova. Lenka Gambová se narodila v roce 1954 a pocházela z Prostějova, kde žila s rodinou v Brandlově ulici. Měla si na Tomáše a dceru Luci. V té se k příběhu ještě dostaneme. Lenka dlouhá léta pracovala v oděvním podniku v Prostějově. Podle dcery Lucie Lenka neměla žádné nepřátele. Všichni, kteří její mamku znali, s ní měli dobré vztahy a se všemi perfektně vycházela, i když byla poněkud takové živelnější povahy. Rodina Gambových platila v 80. a 90. letech, řekněme, za takovou smetánku a finanční nouzí rozhodně netrpěli. S manželem Radkem Lenka podnikala a dařilo se jim. Vlastnili několik obchodů s oblečením a mimo jiné prodávali i grilovaná kuřata. Radek si měl na slušné peníze přijít dlouholetou prací v dolech a po několika letech se rozhodl, že se tedy pustí do společného podnikání. Dohromady měli manželé čtyři auta, dvě terénní, jeden pickup a jedno sportovní. A dařilo se jim natolik, že si mohli pořídit i mlín v Mostkovicích, který využívali ke svému podnikání, ale jezdili tam i ve volném čase. Na tom statku, který k mlínu tedy patřil, tak rodina trávila volný čas. Lenka tam jezdila na koni, její syn tam měl zase motorku a furt tam něco opravoval a jezdil na ní. Celý objekt tohoto mlýna byl v celé své délce obezděn a na pozemku se nacházela i velká šachta s turbínou. Gambovi se sice okolí jevily jako spořádaná a šťastná rodina, ale úplně tomu tak nebylo. Podle Lenky bratra byla jeho sestra takové živelné, extravagantní a velmi cholerické povahy. Podobně na to měl být podle příbuzných i její manžel Radek, který měl navíc mít dost velkou zálibu v záletech, takže asi jako nebylo to jednou, kdyby teda Lenku jako podvedl. A na druhou stranu k nějaké nevěře mělo docházet i ze strany Lenky a to manželství měly mít v tomto směru takové uh, volnější. A Lenka měla podle manžela na podzim roku 1998 odjet na dovolenou do Tuniska, kde si měla najít nějakou známost. Před Vánoci stejného roku, tedy 1998, měla žena odjet se svými kamarády do Alp, lyžovat, ale jak se později ukázalo, místo do hor se měla vydat znovu do Tuniska. Když se vrátila, začala se Prýlenka intenzivně učit francouzštinu a její vztah k manželovi, dá se říct, ochladl. Lenka se měla v minulosti svěřit jedné ze svých kamarádek, že její manžel opakovaně bije a chová se k ní velmi vulgárně a zle. Tato stejná kamarádka se krátce po Lenčině zmizení obrátila na Radka Gambu a chtěla jen získat nějaké informace o tom, co se vlastně s její kamarádkou stalo. Gamba se na nídle její výpovědi vulgárně utrhl a řekl jí, že jí do zmizení Lenky nic není a ať do toho nestrká prsty. To už je takové trošku nevím, taková první jak to říct, taky varování no, v tomhle příběhu, jako v momentě, kdy se ti ztratí kamarádka, a ty se ptáš jeho manžela, co se stalo, nebo chceš nějak pomoct a on tě takhle hrubě odbude, tak by mi to asi taky bylo dost divný. A ještě když ti řekne, do toho nestrkáš prsty, že jo? Lenka měla také velmi blízký, až téměř kamarádský vztah se svou dcerou lucí. Mama byla perfektní ženská. Komunikovali jsme spolu ovšem. Nebylo mezi námi žádné tabu a vždycky jsem jí mohla všechno říct. Lenka se měla na jaře roku 1999 svě svěřit dceři s tím, že se s jejím otcem chce nechat rozvést a přestěhuje se společně s dcerou do Zlína. A tady jenom mi trošku vypadává ten, ten syn, že měla teda v plánu se odstěhovat jenom s tou cerou. To nevím, to se nám nepodařilo úplně dohledat, jestli s oběma, nebo jenom s jedním, nebo mm. jak by to měli vyřešený po tom rozvodu, jestli by, by měli nějakou střídavou péči, protože v té době uh, bylo obou těm dětem nějakých 13-14, tak nevím, mm. jak by to mm. řešili. Uh, Cera Lucie měla dokonce podle její výpovědi zaslechnout i to, jak se její rodiče dohadovali o rozvodu a Lenka měla manželovi tvrdit, že mu vlastně po rozvodu nic nezůstane, že vše bude přepsáno na ní a že on odejde s holým zatkem. Ve Zlíně měla mít Lenka podle dcery Lucie jeden ze svých butiků, a taky tam podle všeho už měla mít zařízený dům, který chtěla koupit a začít v něm s dcerou žít nový život. K nastěhování do Zlína a rozvodu už ale nikdy nedošlo. Radek Gamba oznámil 15. června roku 1999 policii, že postrádá svou manželku Lenku. Mužší prý naposledy viděl, a teď se podržte, 27. května, kolem poledne, kdy Molenka řekla, že jede se svou kamarádkou do Zlína. Přesnou adresu ani jméno té kamarádky mu neměla říct. Takže, abychom to schrnuli, tak ten manžel Lenčino zmizení nahlásil policii po více než 14 dnech, což je teda hodně zvláštní, i pokud tedy spolu měli to manželství poněkud jako volné a asi se schylovalo jako k rozvodu, tak stejně jako 14 dní přijde tak, jako když 14 dost dlouhá doba na to. svou manželku, tak asi jako je to taky zvláštní, no. Takže tady bych viděla takový to druhý varovný signál. Hmm. Policii se šetřením podařilo zjistit, že 26. května, takže o den dřív, než měl Radek Gamba vidět svou ženu naposledy, tak Lenku Dozlína měla odvést kamarádka, která pracovala v jednom z jejich butiků. Tato žena ale později uvedla, že manželé toho dne přijeli do toho butiku a Radek Gamba té kamarádce měl říct, že se to vezme na starost a do Zlína ji odveze sám. Což už taky podle mě trošku hmm. eh, smrdí. Policie v průběhu šetření zjistila i další podstatnou výpověď, a to od odlenčina kamaráda. Ten se z ní snal dlouhé roky. A během května roku 1999 mu měla Lenka volat s tím, že se hrozně pohádal se svým manželem a jestli tento kamarád může odvést okamžitě z Prstěva do Zlína. Takže nemu... Tak i tak mi to přijde divný, tak oni měli čtyři auta a... Uh, no. Tak víš co, tak třeba byla jako, uh, rozrušená nebo nevíme v jaké mm, to bylo mm. situace a prostě jenom chtěla jako rychle z toho, z toho domu pryč. Kamarád ale tehdy uvedl, že, jak už jsem teď zmínila, že Lenka byla v telefonu velmi rozrušená, ale bohužel nemohl ten den kvůli nějakým svým záležitostem nebo práci přijet, takže přijel až tady druhého dne. Noc ze soboty na neděli, tedy v sobotu se měli pohádat, tak tu noc ze soboty na neděli měla Lenka přespat ve svém butiku v Prostějově. V neděli se s tím kamarádem sešla, řekla mu, že už se domů nemůže vrátit, že jí manžel zbyl a že se velmi pohádali. Takže, jak jsem mluvila Tarko předtím, tak k nějakému tomu asi domácímu násilí dle těch výpovědí Lenky mělo asi docházet jako opakovaně, hmm. že to neměla být jenom nějaká jednorázová akce. Kamarád tedy Lenku naložil a odvezl ji do Zlína do butiku, kde se pak oba viděli s tamními prodavačkami. Takže ta verze, že by si to teoreticky ten Lenčen kamarád vymyslel, úplně nesedí, protože je viděli další lidi, jaký tam skutečně odvezl. Po cestě se měla Lenka kamaráda vysvěřit s tím, že má na manžela nějaký kompromitující materiál, který by ho mohl dostat do vězení na několik let. Podle všeho se měla Radek Gamba dopustit nějakých velkých pojišťovacích podvodů. A aby těch divností nebylo málo, měl manžel Lence schovat doklady, peníze a další cenosti. Jako důvod? Nevíme. Nevíme. Ale asi tušil, že ona na něj něco teoreticky teda má hmm. a bál se, že by, že by toho mohla tedy nějak využít, nebo ten kompromitující materiál nějak předat policii. Nebo případně abych zabránil třeba nějakému odjezdu do zahraničí. Tak napadá jako bez peněz, že jo, bez dokladů. Je to tak. Ke zmizení maminky se samozřejmě vyjádřili policii i její děti. Dceři Luci tehdy bylo 12 let a synovi Tomášovi 13. Děti Lenku viděly naposledy o víkendu mezi 26. a 27. květnem roku 1999, kdy s otcem odjeli na motor, motorkářský sraz do Rožnova pod Radhoštěm. Radek Gamba byl vel velkým milovníkem motorek a na podobné srazy jezdil často, jenomže vždycky na ně jezdil sám, bez dětí i bez ženy. Proč tedy osudný víkend sebou vzal i děti, dodnes děti neví. Policie samozřejmě zajímalo i to, jestli byli děti s otcem během toho motorkářského víkendu prostě 24/7 veškerý čas. Lenčina dcera Lucie na to měla odpovědět, že jejich otec teoreticky mohl v noci zpátka na sobotu či ze soboty na neděli odejít do Prostějova a pak se zase nepozorovaně vrátit do Rožnova pod Rzhoštěm. Tady jenom uvedu, že, je to, že tyto města jsou od sebe nějakých zhruba 100 kilometrů, takže pokud jel, nevím, autem nebo na motorce, tak to mohla být zhruba nějaká hodinka čtvrt, hodinka půl. S tím ale, že teda z toho chápu, že teda ta Lucie to neví stoprocentně, ano. s tím, že jenom odhaduje, že teda v noci se mohl jako vytratit, kdyby chtěla, ale Jasně, že, by, no. že by ho tam bylo, že postrádala to. To ne, to to, ne. to jako nezdělali ty děti. Když se maminka ani po několika dnech nevracela, když se tedy sourozenci s otcem vrátili z tohoto motorkářského srazu, tak té sourozencům tvrdil, že našel matčinu korespondenci s nějakým mužem z Tunisu a že se jejich maminka asi zbalila a odcestovala za ním. Bez dokladu. Jasně. Hmm. Děti tehdy uvedly, že doma byly všechny maminky věci, a to i letní oblečení, které původně Gamba tvrdil, že si žena měla zbalit sebou, ale chyběly, no vlastně jediné, co jako chybělo, co ty děti doma nenašly, tak byly za zlaté šperky, které ona nosila prostě hodně jako různé prstínky, řetízky a ty doma nenašly. Podle dětí navíc nebyl Radek Gamba ze skutečnosti, že se Lenka asi zbalila a zmizela, vůbec rozrušený a jednal naprosto normálně, jako by se nic nestalo. Rady Gamba se zmizení manželky mm, snažil vysvětlit tím, že se prostě asi zbalila a namísto místo do Zlína za kamarádkou vyrazila do Tuniska za novým partnerem. Po jejím zmizení měl v jednom z jejich butiků manžel najít písemnosti dost intimního charakteru, které Lenka měla posílat právě tomu příteli do Tuniska. Podle Radka Gamby měla Lenka před svým odchodem u sebe mít relativně vysokou finanční hotovost, zlaté šperky, což byly čtyři řetízky a čtyři prsteny, a letní oblečení. Nabyl proto dojmu, že, Lenka připravovala, že se Lenka vlastně připravovala na trvalý odjezd do Tuniska za přítelem a neměla v plánu se už do Čech vrátit. Tady jenom ještě skočím teda pár našich věd dozadu, že ty děti vlastně uvedly, že to mám letní oblečení doma jako bylo. Že to nebylo, že by se zbalila jako komplet všechny, nevím, letní čaty, sukně. A navíc, on vzal ty doklady a peníze, tak Jasně. jako, jo, no, dobře. Policie během pátrání Polence oslovila i Interpol v Tunisu. Ten české straně sdělil, že tam Lenka teda skutečně přicestovala koncem roku 1998. Takže vlastně před těmi Vánoci, jak skutečně tvrdil manžel, kde teda strávila týden v hotelu Elhana Beach ve městě Sous. Pak podle Interpolu vycestovala do Itálie, jak už jsme mluvili o tom, že byla s těmi kamarády v těch Alpách. Ale do Tunisu už ne, takže manželovat Teorie zase jak si nesedí. V roce 2001, tedy dva roky po zmizení Lenky Gambové, přišel za její dcerou Lucí bratr Tomáš s velmi zvláštním nálezem. Uvedl, že v domě našel nějaké klíče od trezoru, o kterém tedy sourozenci neměli vůbec ponětí, mm. že v jejich domě nějaký trezor je ale jak jsme zmiňovali na začátku, jestli oni patřili mezi nějakou jako smetánku a vlastně větší finanční obnost, tak se tomu vlastně ani jako nedivím. Jo, já asi vlastně taky ne, jako asi mm. nebudou ty rodiče svým dětem říkat jako, nebo náctiletým dětem jako, hele, tady máme trezor, máme tam všechny... No, všechny naše prachy, tak no. si poslušte, jasně. Nicméně, jak se ukázalo, tak v domě v Prostějově, kde Gambovi žili, se nacházely dva zazděné trezory. Jeden byl umístěn v pokoji a druhý se nacházel dole vlastně ve vstupní chodbě. Nejprve se sourozenci vydali do toho trezoru v patře v pokoji. Po jeho odemčení našli další klíč, který byl tentokrát tedy od toho druhého trezoru v chodbě. Když ho otevřeli, tak se nestačili divit, protože kromě zlata jejich otce tam našli i pět zlatých prstenů, které nosila jejich máma Lenka a sundávala si je na noc, jinak je prostě vždycky měla na ruce. A podotýkám, že zjevně, neříkám jako přesně, ale zjevně to je tady, to jsou ty šperky, které chyběly, když se tady ty sourozenci s otcem vrátili z toho motorkářského hmm. víkendu. Ty šperky navíc byly poměrně jako zdeformované, pokřivené a vypadaly prostě tak, že se s nimi muselo něco stát. V trezoru navíc byly i tři pistole, z toho dvě plynové a jeden revolver. Sourozenci se vyděsili a vrátili původní klíč tam, kde ho, kde ho našli, a vlastně ze strachu to s otcem vůbec neřešili, což se třeba může zdát jako trochu nepochopitelný, ale na druhou stranu já tomu jako asi rozumím, protože pokud neměli úplně jako dobrý vztahy mezi sebou hmm. jako s tím otcem, tak se asi jako báli prostě výhřit vody. A navíc a kolik jim mohlo být v té době, kolem 16, 15, hmm. 16? Je to tak, no. Zhruba po dvou letech, takže v roce 2003, měl Radek Gamba dceři předat tyto prsteny, které patřily Matce s tím, že je našel a ať se je prostě nechá a případně si je nechá nějak opravit. Aha. Mhm. Tady se jenom ještě vrátím tady pár minut, pár minut předem, jak jsme zmiňovali, tak manžel popisoval, že sebou při odchodu z domu Lenka měla vysokou finanční hotovost a letní oblečení, a že u sebe měla mít právě tyto prsteny. Tak to, jestli u sebe nějakou hotovost měla, to nevíme. Nicméně, tady ty prsteny se potom našly v tom trezoru a on je tedy přidal té dceři, a to letní oblečení doma taky bylo, takže to je prostě další věc, která dle toho jeho vyprávění úplně nesedí. Tady akorát vyvstává otázka, proč v tom tajném trezoru, kde tady, jak už jsme zmínili, že tam bylo nějaké zlato, tedy toho Radka Gamby, tak proč tam byly i ty zbraně? Nám se tedy nepodařilo úplně zjistit, jestli Rada Gamba byl držitelem zbrojního průkazu, ale pokud nebyl, tak je to dost zvláštní, že se tam najdou. Hlavně tady. ta kombinace, že se tam najdou ty prsteny, které ona měla mít na sobě a mm -hmm. k tomu vlastně tři pistole. Mm -hmm. Zvláštní. Policie samozřejmě po Lence Gambové od jejího zmizení intenzivně pátrala, vše ale bylo bez úspěchu. Kriminalisté samozřejmě prohledali bydliště manželů i rozsáhlý pozemek mlína, o kterém jsme teda mluvili v tom úvodu, za pomoci psů vycvičených na vyhledávání mrtvol a tělesných pozůstatků, ale nic se nepodařilo najít. Policie taky dost překvapil i fakt, že se v průběhu let nepodařilo najít Dvě ze čtyř aut, které Gambovi před Lenčiným zmizením využívali. To je docela náhoda, ne? Jako, že zmizí dvě auta mm -hmm. jen tak? Jakože i kdyby je teda teoreticky odjela ona sama, prostě někam, nevím, mm. začít žít jako nový život, tak asi neodjede dvěmi auty, jako najednou by odjela jako jedním. Že? No a hlavně si, jako když si to vezmeme z toho uh, emočního hlediska, tak to pořád byla máma, co měla dvě malé děti. Mm -hmm. A pokud tedy jsme zmínili, že s tou dcerou měla jako tak dobrý až jako kamarádský vztah, tak... A měla v plánu snížit v tom zlíně, tak by se přece jako nezbalila, nevzala si vlastně nic. A přece i kdyby jako chtěla jet za tím přítelem do toho Tunisu, tak si myslím, že by to té dceři jako řekla, že by hmm. to podle mě nebylo, že by jako přerušila úplně ty jako kontakty a řekla té dceři, hele, tak já teda odjíždím a už se nikdy neuvidím, ale chtěla by ji podle mě logicky jako výdat nebo hmm. i toho, hmm. toho syna, že jo. Je to tak, no. Ale prostě dvě ze čtyř aut, nevíme. Co bylo taky velmi zvláštní, tak bylo to, že Rade Gamba odmítl dát policii souhlas ke zveřejnění pátrání ve sdělovacích prostředcích. Že to by se ztratí žena, nahlásíš to po více než 14 dnech, uh dětem to vlastně jako oznámíš, takže maminka asi jako odjela. Hmm. Když se ptají její kamarádky, jako co se s ní stalo, jestli můžou nějak pomoct, tak seš na ně hnusný a vulgární. A, a nemají řekni, do toho strkat prsty. A do toho nestrkají prsty. Hmm? No, okresní soud v Prostějově teda prohlásil v roce 2006, tedy sedm let po zmizení, Lenku Gambovou za mrtvou. Den jejího úmrtí s tou Ustanovil na 28. května 1999, tedy poté, kdy jí měl naposledy vidět její manžel. V tom samém roce se Radek Gamba rozhodl prodat dům, ve kterém rodina i po lenčině zmizení žila. Další zvláštností byl i fakt, že Rady Gamba začal zhruba měsíce poté, co byla Lenka vedená jako pohřešovaná, žít s jednou ze svých milenek, což byla pro děti jako extrémní rána pořád čekáš, až se ta máma vrátí a táta si přivede domů prostě novou buchtu a, a hlavně kdyby to bylo já nevím, třeba rok, nebo prostě několik jako měsíců, nebo potom hmm. co tady jí soud jako prohlásil uh, za mrtvou, ale ne přece měsíc potom, co se po ní jako furt pátra. Hmm. <laughs> no. uh, není divu, že obě děti se s otcem rozešly bezlem a přerušily veškeré kontakty. Dcera manželů Gambových se teda nechala v pořadu na stopě před časem slyšet, že raději přespávala po matčině zmizení u kamarádů nebo venku, než aby se vrátila za otcem domů. Syn Tomáš zůstal někde v okolí Prostějova, zatímco dcera Lucie se v roce 2006 zbalila a odjela na brigádu do Itálie, kde teda nějakou dobu nakonec zůstala. Pak cestovala po Kanárských ostrovech a nakonec se usídlila v Barceloně, do Čech se už podle její výpovědi pro českou televizi vrátit nechce. V současné chvíli je tomu přesně 23 let od chvíle, co Lenka Gambová zmizela. Dodnes se policie nepodařilo objasnit, co se ženě stalo, kdo za její zmizení může a nikdy se nenašlo ani tělo či stopy, které by mohly polici navést tím správným směrem. Podle Lenky Vaňkové z Úřadu služby kriminální policie a vyšetřování pracovala policie s verzí, že je do zmizení Lenky Gambové zapleten právě její manžel. Na stole byla i verze s odjezdem do Tuniska, ale ani jedna z verzí se nepodařila policii prokázat. Navíc teda to, že by Lenka odcestovala do Tuniska, bylo vyvráceno těmi úřady v Tunisu, kdy potvrdili, že tam vlastně byla jenom na těch. O těch Vánocích v tom roku 1998. 98, Lenčina tedy si dodnes myslí, že její otec ví o zmizení, její maminky něco víc, než skutečně přiznal. Podobného názoru byly i známí Gambových. Případ byl po 20 letech, tedy roku 2021, promlčen, a pokud by se i teď teda podařilo k Lenčinu zmizení cokoliv zjistit, nebo by se zjistilo, že je zajím zmizením třeba i vražda, tak pachatel už nebude trestně odpovědný a nebude tedy nikdy potrestán.